Vzpomínáte na rok 2007? Smartphony? Za 10 let se skoro nic nezměnilo. Je na čase vykročit jiným směrem. Hello, Moto. Připněte reproduktor JBL. Projektor. Fotoaparát s optickým zoomem. Tento smartphone můžete měnit znovu a znovu. Hello, Moto. Připravte se na změnu. Moto je tady. Nové Moto Z s doplňky Moto Moc. Lenovo.